Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellaris a z DLC Apocalypse. Naše říče má takový kapsy tady, sféry vlivu, různě roztříštěný, ale to postupně spojíme. Ten styl hraní je trošku úplně nějak jiný, než jsem si představoval, než jsem si myslel, jak jsem tady objevil toho týpka. Tak je fakt, že teďka jsem si to i potvrdil na Steam diskuzi a v podstatě ty outposty a ty starbase a tyhle ty věci nejsou ničím víceméně omezený, jenom v podstatě tím příjmem toho influence. A vy víceméně prostě se rozšiřujete tak, že pomocí science lodě prozkoumáte systém, postavíte tam outpost pomocí konstruktéra a to zařídí hranici a to samý děláte dál a dál a dál a dál a dál. Takže asi takhle se to dělá. Myslel jsem, že to trošku jinak. Není, je to tak, jak jsem si myslel, že to není. Nevadí. Sakra, to jsou ty drahý. Já potřebuji zvednout influence. Jak se zvedá influence? Asi nějak, co? Nebo aspoň já nemám asi jak. Dobře. Tak, všichni všechno dělají. Alpha Centauri. Výborně, výborně. To chci, to chci, to chci. Je to dobrý tam stavět? Protože tohle můžu pak dál upgradeovat, že jo? Tohle ne. A 10% plus minerály, když tady mám jenom jedny, nebo respektive dva, tři. OK, dobře, tři. Jedna, dva, tři. Jedna, dva, tři. To je všude taký naprt. Asi ne, asi tady postavíme normální. Tady je to... Tady je to nejblbější, protože ani jedna nesousedí s hlavní budovou. Tady aspoň jedna sousedí s hlavní budovou, takže tady by se to docela hodilo, ale to už jsme zaspali, protože jsme postavili už všechny tyhle sty. To znamená, tady teoreticky bychom mohli postavit tamto, protože tady to sousedí. Hele, tak jo, hele, vyzkoušíme to. 150, šup, konec měsíce, dělej, dělej, výborně, stav to tam. Ale jasně. Paráda, paráda, paráda. Tak, construction ship, ty nemáš co dělat, no to se nedivím, když nemám žádný prachy. Jo, dobře. To znamená, ty se začni věnovat... Tady jsou jenom dvojkový, co? Ne. Jo, vyskoumej to. Dá se zrušit tenhle příkaz? Uh, 134 physics, to je dobrý. Ale, research. Tak. Starhold, to je furt tak nějak. Building speed, to úplně nepotřebuji asi. A! Destroyer, bereme. Jo. Nezruš to. A on to tam staví už, dobrý. Jo, tak jo. Tak se zrušil samo. Nic, dobrý, blbnu. Tady postavíme, postavíme, kde populace nová, tady jídlo, ok, budeme stavit jídlo. Nepostavíme tady místo jídla něco jiného. Třeba ten Stronghold. Postavíme Stronghold. A potřebujeme energy teďka taky. Takže zde postavíme ty. Nějaký to energy a co?
Deconstruction ship, jo tady. Kolik potřebuješ? Ještě 27, jo? No, tak jo, ne. Výborně, můžeme si vytvořit... výborně, jen půl hodiny tady přemýšlet, co si vezmu. Jakou tradici adoptujeme? Expanze, dominace, prosperita, nadvláda, diplomacie, objev. Expansion. Colony development speed. Tak, prvé si projdeme adopt efekt, teda to, co získáme hnedka, jak tady klikneme na tlačítko adopt. 100% rychlost k vytváření kolonií. A tohle to nám odemyká v diplomacii možnosti vazalizace a dávek. Stavba shipyardu nebo loděnic a stavba budov je, nebo cena těch staveb je snížena o 15%. Kapacita Starbase, tady tohodle. Okay. Outpostu můžeme mít kolik chceme, ale Starbase už ne. Dobře, já jsem to určitě o tom mluvil, ale zase jsem to zapomněl. Tohle by nám to zvedlo o 2. A snížilo by to cenu upgradeu. OK. Diplomatic influence cost. Cena vlastně influence při diplomaci snížena o 50% a... Já jsem se kouknul na vztahy s tou říší, co jsme tamto. Objevování asi ty... Tak co nechceme? Colony speed, hele, asi úplně teďka nepotřebujeme, protože... Starbase influence cost je snížen o 10%. To je, oni mají takovej bordel v těch názvech. To oni mají takovej neskutečný bordel v těch, proč to pojmenovávají tyhle po každý jinak? To nepochopíš, jo? Tak, vy máte, zase menší tady rant, úplně mi to štve, už vytáčí. Vy máte tady věc, kterou když postavím, tak vytvořím svoji hranici, jo? Ta věc se jmenuje outpost. Základní. Nebo oni tomu říkají Starbase, teda jakoby zas... ale to outpost, je to, nebo to závorce má asi spíš značit možná, že to byl ten outpost, co jsme zvyklí, že to bylo outpost předtím, před 2.0. Protože, jak se to jmenuje, když to upgradenu? Tady. Starport, aha. Aha. Ale pak se to jmenuje taky Shipyard. Starport a Starbase a Outpost a... Dobře. Mám 1, 2, 3, 4. Jo, hele, kolik mám? Protože tady, když kliknu na tohle, postav Starbase, OK? Starbase kapacity. Můžeme mít jenom 3 Starbase. Ale mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Starbase. Ano, jenže Starbase není všechno tohle, ale Starbase jenom tohle. Jo? 1, 2, 3. Jenže to se nemenuje Starbase, ale Starport. Proč? Paradox. Proč? Proč to děláte takhle složitě blbě? Ach jo. Tohle ne. Discovery ne. Discovery nechceme. Dobře, co je tam dál? V těch prvních poličkách. Já se omlouvám, že tady u tohohle strávíme tolik času, ale je to důležitý. Hlavní budovy teďka produkují 1 Unity. Což nám zvedne rychlost zisku toho Unity a zisku... přejímání těch tradic. OK, super.
Influence cost minus 10% na Starbase. Předpokládám, že ten základní, ne ten upgrade, protože když děláme upgrade, tak to nic nestojí, že jo? Takže ten základní, ta základní cena poprvý outpostu. Jo, tomu, co stavíme tady, když teďka postavit, tak budeme říkat outpost prostě. Ať v tom není bordel. Protože Starbase je to upgradeovaný, čehož máme limit. Dobře, tak, Starbase, Influence cost minus 10%. To je super, to se mi líbí, tohle to. Level guvernéra zvýšen o 2, wow, ok, a i Empire Leader, to je ten náš ředitel, bude mít level 2. Subject Opinion increased by 20, and Trust Cup increased, to úplně nevím zhruba co znamená, Shipyard build speed, nej, to jsme řešili, Energy Output increased, zisk energy kreditů o 5% zvýšen a trading huby produkují jedna navíc energy, to taky není špatný, shipyard build speed increase, shipyard upgrade cost, jo, to je prostě na lodě, na flotilu. Claim influence cost. Co je claim? OK. Army damage. Habitability increased 10%, heleme se, takže tam by nebylo 60 a 70, kvůli jedné planetě, ale adoptovat čistě tohle, a tohle jsem říkal, že teda ne, ale jo, ne. Dobře, mně se líbí teda tohle, expansion, Starbase Influence. To se mi líbí. Tak jo, jo, počkej, a co jsem teda získal teďka, vlastně, adopt, co jsem tady, Colony Development Speed, ok, to nám nic nepřidává v podstatě, tak jo, tak, ty jsi, kde jsi, tady jsi, jo, ještě nemůžeš, dobře, čekáme, nemusíme čekat, ale protože můžeme upgradeovat. Upgradeujeme physics. Co zkoumáme? Co chci, aby bylo rychlejc? Terraforming určitě, takže potřebujeme society. OK. Physics engineering. OK, takže to, nemůže, to je jiný, co nemůžeme upgradeovat. Shite. Physics dáme. Dáme physics. Zvedneme produkci energy kreditu. Tak, zde... kde se nám dělá populace? Populace se nám dělá zde, což úplně asi nějak extrémně nepotřebujeme. Takže sem a... engineering. Tak, dobře. Jasně. Tak, tady můžeme stavit. Plasma thrower, vrháč plazmy, to zní dobře. Gravitic sensors, listening post, capacity overload, empire energy, to je edict. Je to edict. Kolik stojí ale tenhle edict? Tady nepíšou, škoda. Já nemám ale influence energy grid, ok. Taky zrovna úplně ne věci, který... Zkoumáme tohle, ať zlepšíme senzory našim lodím. Jo, ty vyzkoumej, nebo ty neskoumej, ty postav tohle. Jasně, všechno postavený, výborně. Flotilu můžeme upgradeovat. Výborně. My bychom se měli asi podívat i na tu základnu těch parchantů, co tady? Jo. Hele, víte co? Ne. Jděte sem. A my tam pak zajedeme
my tam pak jenom s jednou korvetou tam zajedeme a uvidí se. Barren Planet, ale 200 experience, fajn. Co jsem tady chtěl teda postavit? Shipyard určitě. Že jo, shipyard a pak trading hub. Výborně, výborně, výborně. Tak, začíná to být. Začíná to být trošku hektické. Kde seš? Tady seš. OK, postav nám tohle a ty už jsi to postavil? Jsi šikovnej. Co tam je? Physics. Ne, proč ne? Dobře. Tak. Okay. Tady zvedneme engineering. Ne, počkej, biolab, to blbče, můžu bio... Co jsem, kde jsem to po tento? Cancel. Yes. Tohle je ono, biolab. Já jsem si furt myslel, že to je ta základní budova, to je ono, to je ten upgrade toho society. Ah. Tak, tady máme flotilu naši, jasně. Sakrit. Wow, 1000 minerálů! Počkej, zastav se. We have found something astonishing. There is a mining gear attached to the rock. Jestli se vám podaří zastavit ten stroj, je tam nějaký stroj u asteroidu. Jo, ale já si... 1000 minerálů je super, ale já si udělám ten projekt. Construction ship potřebuju. Kde seš? Tady? OK. Ty? Sem. Moc věcí najednou. Nechte mě bejt. Zde. Minerály. Stav to všechno! Zde. Hotovo. Potřebujeme influence. Kolik potřebujeme influence? Měli bychom asi propojit tyhle systémy. Mně se líbí tenhle systém docela teďka. Tak je hezký. Že bychom propojili tyhle dva systémy? Takhle. I. 4-5, to je fajn. Bude levný aspoň. Bude drahý. To je levnější než tohle. What the hell? Nic, půjdem sem. Jdeš tam. To postavíš. Tak. Ty, kde seš? Ty jsi to tady doskoumal všechno, jo? Ty kros, to je hezký systém. Ale nic jsme našli, co? Tak to prozkoumejte ještě zde. Tak, země bude už skoro post... Jo, já můžu upgradeovat tu ještě hlavní budovu, to je za 500. Jasně. Dobře. Tady můžeme postavit tohle, až budeme mít... To? What the hell? Jo, to je tady. To jsou ty piráti, ne? To je Ransomy Spaceborne Organics. Ne, to nejsou oni. The hell? Kde to je? Tady to je. Aha. Vesmírní améby. Dobře. Nebudeme provokovat améby. Pojď sem. Tak, vy to tady prozkoumáte, pokud pojedete zpátky. Už jsme tady, dobře, tak, jak vyberu jednu loď z toho? Nějak, vezmeme tu gazelu, to je asi nejjednodušší. A pojď se podívat na tuhle z toho, tak. Asi postavíme další gazelu.
Tady můžeme postavit budovu. Kde? Tady. Physics, Basic Lab. Basic Lab. Tak a... bordelně. Tím pádem ale Sun Station, Shipyard, postav nám gazelku hezky. Jo, ale gazelku musíme, víte co, upgradeovat ručně. Když tam dáme 11,12, 10,93. OK. Cooldown 3,45, ona má sice větší damage, ale jenom minimální teda, ne maximální, ale je zase pomalejší tato zbraň, no, takže to výsledku není nějak nikterak lepší, tak nic no. Ale tady to... Jaká... Počkej. Ne, já to nechci. Jo, co blbnu, to je UV, to je místo toho blue laseru, ne, to je, já už, jak to, že se tam neukazuje ten blue laser, ono to nahrazuje fakt jako hide obsolete components. To je fakt jako udělaný takhle, red laser 1, blue laser je 2, UV laser je 3, protože dřív bylo red laser 1, 2, 3, že jo, myslím, že, a pak byl blue laser 1, 2, 3, a pak byl UV laser 1, 2, 3, že jo, že to tak bylo, myslím, že jo, to mě zmátlo právě, ty kráso, oni to dost zjednodušili teda upřímně. Time projects, jo, to je ta construction ship, ta tam jede, dobře, dělej. Co tady? The lawless Tau Ceti system has become a safe haven for an increased number of pirates. Co? Kde? Tau Ceti? Kde je Tau Ceti? Než to odkliknu, tak si najít Tau Ceti, ale to asi nenajdu. Tau Ceti. Kde seš, Tau Ceti? These atlas based beyond the current boundaries of civilized by the frequent venture into the system. Kde je Tau Ceti? Ona nepřidalo mi to, ransomware, to je něco jiného zase, ale... Já se tady vyhledávat? Tau Ceti. Tak to jo, tak to jsme jako asi nevím, kde to je. Dobře, tak nic. Jo, já jsem se chtěl podívat, to můžeme se podívat tady. Jasně, oni jsou superior. 5 planet mají, OK. Tohle furt nezměnili. Na to se podíváme jindy, teďka chci tady dokončit tohle, ale můžeme nějak... Na to se podíváme pak zase na tu diplomacii. Jo, to jsou ransomiers, ty jsou tady. OK. Jo, to se tam komunikují furt ty zajatci. Ať je nevyhodíme do vzduchu. Jo, dobře. Až na to, že já jsem sem... Ne! Blbče, zůstaň tady! IFF? Co to je? Je to nějaká základna? Jo, to je základna a tady mají flotilu. Aspoň byla nějaká bitva.
Wait, jak spaceport sustain damage? Jaký damage? What the hell? To je ta flotila pirátská. No tak. Kolik máme peněz? Jo, zkoumej, zniče. Ale naše raketa. Atomovka už letí. Kam to střílíš? Já na základnu. To jsou naše UV lasery nový. Jak se vám líbí technologický pokrok? Vy, lůzo pirátská. Piu, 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 piu. Štíty drží. Děje se moc věcí najednou. Nový výzkum musíme dát, tam nesmíme ztrácet čas. Tak, Ion Thrusters, jo, určitě. Ion Thrusters, tak. Spousta věcí se tady událo. Tak už zničte tu flotilu. Mě trošku vždycky mrzelo na Stellaris jedno, a to je, že ty souboje vyloženě závisí na tom, kdo má víc military power. A teda jakože samozřejmě na ty kombinaci, jo, že ono sice třeba asi můžete mít víc military power v rámci flotily, ale pokud budete mít blbě nakombinované zbraně, řekněme, že třeba budu mít zbraně, které mají nevýhodu proti štítům a narazím na protivníka, který má ohromný štíty, tak mě military power moc nepomůže, když on bude mít zbraně, které třeba dobře pronikají armorem a já jsem zase závislý na armoru, že jo. Takže to je takový, je musí člověk odhadnout ten nějakou tu rovnováhu, ale zároveň je to fakt vyloženě o tom military power, no, ve výsledku, ve většině případů teda. Jak to, že on tam neto, když jsem ho tam to poslal? 500 minerálů jenom. Do prkínka, když jsem ho tam poslal přece. Dobře, to je jedna věc, to jsme vy to. Tady se nám staví další věci, to znamená Gazela. Stavte se. Vy ze Siriusy sem. Tak, ty postav outpost zde. No, když jsem ho tam poslal, tak já nevím. Pojď zkoumat sem. Nebo mám tady nějaký special project, akorát tohle, že jo, dobře. Takže tak. A ty bys mohl jet. Teďka tak nějak nikam asi. To je hezký celkem. 8 society, fajn. Tohle je hezký systém. Jsou dvě planety, že? Obě jsou na prd. Dvanáctkovej a čtrnáctkovej. Ale jestli budeme mít roboty? Kolik by tady stála?
To by tady moc nestálo. Ono, jakmile je to možná vedle už nějakýho zajetýho outpostu, tak to nestojí tolik. Jo, to je ono. Jakmile je to vedle, já myslím, že se to odvíjí od té naší hlavní planety, ale ono se to odvíjí podle, jo, že já třeba, když bych tady postavil teďka outpost, tak bude drahej, nebo třeba tady plácnu, tak bude strašně drahej. Ale tenhle nebude stejně drahej, protože nezáleží na vzdálenosti mezi naší hlavní planetou, ale vzhledem k tomu, že tady už mám outpost, tak tenhle outpost bude stejně levně, jako kdyby ho stavil vedle naší planety. Dobrý. Na výsledku docela dobrý. Jo, no, tady bych chtěl stavit modul, ale nepostavím, nechám si prachy na korvety. Dobře. S tebou zatím nic. Naše flotila je tady. Nám trvá strašně rychle, než se probojujeme skrz ty hull points. My štíty zvládneme rychle, armor taky docela, ale hull points nám trvají. In a savage chain reaction is the search for the captive. Jo, že potom, co vybuchla ta stanice, tak začíná se hledat po těch přeživších, po té unesené posádce. A že pokud se dostali do záchranného člunu nebo modulu, tak se nás budou snažit kontaktovat. OK. Jo. Takže ta unosená posádka zemřela na stanici. Není úplně známo kde, jak a co se stalo. Jestli se nepodařilo vystřelit ten záchranný modul, nebo co se stalo, nebo jestli se nikdy nedostali z té svý zadržovací cely. Ach jo, tak jo. Získali jsme 40 influence. A failed savior na 60 měsíců máme minus 10 happiness. Fuck. Upřímně, fuck off. To ne, ale. Pojďme na Alpha Centauri. Korveta Mandau má těžce poškozený pancíř, ale nemáme čas se zastavovat našich, my zničili stanice tady. V našich dalších systémech. Jo, alieny jsme zase. Oh, získáme influence, OK. Research concluded. Jo, gravitační senzory, dobře. Něco novýho konečně, něco supervýho, hyperdrive. Což je... This is a new generation hyperdrive, OK. Jsem čekal něco přelomovějšího. Potřebuju to už. Potřebuju, nepotřebuju, asi dáme hyperdrive. Tohle mě... OK. Zase fanatič... A materialisti, s těma bychom se taky mohli rozumět, takže dáme materialistický pozdrav asi, že jo? Jasně. To je zajímavý, že tohle je první setkání s těma, ale přitom jsme se setkali s těma. Nebo možná bychom se jenom dozvěděli o existenci asi jejich. Tohle, tady s těma jsme se poprvé fakt setkali. Dobře. Jo, vyzkoumáte. Tahle planeta, tu můžeme pak kolonizovat robotama, anebo případně tím, jak se tomu nadává, terraformovatý. Society potřebujeme.
Jídlo nepotřebujeme. Tady dáme engineering. Society dohoníme pak tady v 8 plus. To je slušný. Wow, tohle je slušný systém. Tohle je hodně slušný systém, ale. OK, dobře. Kde máme naši flotilku? Tady. Štít je doplněný. Armor bohužel ne. Ten leda až když dojedeme do lodinice. Jo, to je ta civilizace, takže tahle sta nevyvinutá, ještě primitivní. Dobře. Posledních pár věcí uděláme a končíme. Jo, tady je Taucety, sakra. Tady byli ty piráti. A tady je pirátská základna, ale. No, tak jo. Oh, počkej, sakra, nový systém. Naval capacity. Fleet command limit, plus 20. Fleet academy. Ship starting experience plus 100. Oh, to je dobrý. To je dobrý, to je všechno dobrý. Máme tohle. Tak, tahle flotila je u základny, tahle flotila si taky upgradeuje, tahle flotila je tady. Tady vytváříme naši novou flotilu, výborně, hoši, spojte se do druhé. Můžu to přehodit? Nemůžu to přehodit, co? Můžu to přehodit, super. Tak, a zatímco... vy pojedete tam, tak, vy pojedete sem na ně. Pojedete na ně, tak, to by bylo všechno, myslím, že to bylo zase až. Začíná se to tak nějak rýsovat zajímavě, aspoň si myslím. 1, 2, 3, 4, 5 planet mají parchanti. Nevadí. My jim ukážeme ještě. Začet toho, my musíme vytvořit ty hranice a pak to vyplníme vevnitř. Oba je dobrý, oba je v pohodě. Jo, to bude v pohodě. Já vám tak prozatím moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Stellaris a z DLC Apokalypsa. My se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau. We'll be right back.